Ahoj děti, na straně 43 nadepsané D6 již budeme probírat čtvrté cvičení. Jakéže je zadání? Počítej z paměti. Tak dobře, já budu ze začátku číst příklady. Chvíli počkám a vy se snažte správně vypočítat ten příklad dřív, než já řeknu výsledek. Jdeme na to. 7 plus 5. 12. 7 plus 9. 16. 8 plus 7. 15. 7 plus 4. 11. 7 plus 6. 13. Stačíte? Já si myslím, že většina ano. Druhý sloupeček. 13 minus 4. 9. 13 minus 8. 5. 13 minus 5. 8. 13 minus 7. 6. 13 minus 9. 4. Teď už budu dělat jenom obloučky. Jak udělám oblouče, chvíli počkám a budu říkat výsledek. 12. 14. 14. 12. 13. Zelený sloupeček, čtvrtý. 8. 3. 7. 8. 5. Poslední. 15. 11. 7. 4. 9. Tak vydrželi jste celé cvičení? Jestli ano a měli jste všechno správně, gratulace, vy už teda z paměti počítat umíte.